na příští kolo a můžeme to být to. Vezmeme i crossbow. Tak tohle nám dává celkem 8, s pingem máme 9. Potřebujeme přežít 7 útok. A do prdele. Tak je konec. Co by nevešlo do sloky, museli jsme si dát loka, zvolávali proroky. Co se stalo? Píčo! To mě poser! To mě poser! Co to bylo? Holy shit! Jo, tak tohle mu nechám. To bylo dobrý vítězství. To bylo v klidu. To mu nechám, vole. Hahahaha.